Vážené kolegyně, vážení kolegové, vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference. Vítám zde i trenéra domácího týmu pana Pivarníka, kterého poprosím o krátké zhodnocení průběhu utkání. Tak, dobrý večer. Samozřejmě jsme věděli, jaký to bude zápas. Jihlave, nejen to, že stačil bod záchraně, ale prezentuje se samozřejmě tím, že je organizovaně, je dobré v hlubokém bloku. Tu prácu jich, nebo tu podopracu v tom bloku dokáže zročit útočník tím, že hrají kolme balony a samozřejmě ta statistika hráča, který je v útoku 10 gólov, za něco hovorí v tomto mužstve. Dokázali jsme si samozřejmě pohlídat tě bajíkové situace, dokázali jsme relativně slušně kombinovat tím, co se prezentujeme celé jaro, ale nedokázali jsme se samozřejmě to kvalitou našou presadiť vlastně tých posledných 25 metrů ve finálnej fáze tak, aby sme mali tam samozrejme prvníkové přihrávky, tandemy jak vnútorné, tak vonkajšie a pak samozrejme presne centra a zakončenie, takže Jihlava nás samozrejme do šanci nepúšťala a hrať takto doplných celý zápas je sami vieme, je ťažké aj pred Plzeň alebo pre Slaviu doma, hneď to ešte pre nás a bohužiaľ je škoda, že sme dokázali ten zápas zvládnuť, pretože pri tej konštelácii, ktorá bola sme ten posledný zápas ešte mohli niečo hrať. Vaše otázky. Taková rychlá analýza toho, proč Brno se vstupuje. Tak rychlá analýza, když to začnu od začátku, samozřejmě prvá věc je, když začneme jako mužstvo nebo tabulkou, prvá deficit po podzimu, kde samozřejmě nastupovali jsme v desátém kole, kde jsme mali 4 body, takže když vycházím z toho, nějak jsme se samozřejmě dotáhli, po těch 16 zápasech jsme měli 15 bodů, čo samozřejmě málo jako, ale dokázali jsme se dotáhnout na těch superů nebo ještě i prebehnúť. Snažili sme sa samozrejme zime, vedeli sme, už keď som prechádzal tu, kde Brno tlačí botu a kde nás to tlačí a vedeli sme, že potrebujeme dnes, a to som prezentoval aj predtým, hneď, že chceme českého útočníka, chceme útočníka adaptovaného na Českú ligu a útočníka, ktorý má čísla. Číslám bohužiaľ nebol v našich silách tých 5-6 hráčov, ktoré typy sme mali dnes. Obrátili sme sa samozrejme na zahraničí, tam sme mali smolu v tom, že Bázie prišiel poprvé neprichystané, po druhé sa zranil. A to má dva parametre, myslím si, že som presvedčený, že pokud by sme spolu toho jednoho hráča mali, to by to zročil tú prácu. Vedeli sme, že to bude na hrane, tá záchrana, ale vedeli by som, že by sme sa zachránili. Zachránili, pretože máme dva problémy v mužstve a to je poprvé štatistika celého mužstva, jak dáva góly, tá tam není, to znamená, nemôžeme to rozložiť na celé mužstvo, ako iné samozrejme mužstva, že vám dajú hráči po 2-3 góloch každej, to znamená, to tam není a nemáme ešte ani toho jedného hráča, ktorý by vás vlastne potiahol, takže z tohto hľadiska je to to, čo som zhrnul a pak samozrejme na podzim sme tie zápasy zvládli a tam to vlastne ukazuje, že Michal Škoda tú formu mal s tými 4-5 gólmi, nám tie zápasy rozhodol. Jo, tady to vlastne vidíte, na jar samozrejme poprvé 2 mesiace zranený, do tej formy sa nedostal, je zranený znovu. A vlastne tam ten samozrejme problém je, aj to konečné dôsledku je, samozrejme tým vlastne sme tie výsledky nezvládli, pretože pokud vezmu zápasy potom samozrejme s tými seberovnými, ako keby v tabulke, pretože Boleslav samozrejme je trošičko niekde inde, ale nezvládli sme zápas doma z Boleslavy, pak Karvinov jasne, sme boli jasne lepší, obetrili, bohužiaľ uhráte 0-0, takže stratíte zase body. A pak samozrejme sú kľúčové zápasy, kde idete do zápasov, kde pôjdete na Slovácku, taky sme mi zahodili prvé šance, ktoré sme vlastne mali dať, predtým ešte nebola odpískaná penálta, takže prehali sme ten zápas ze seberovným, jo, a prehali sme samozrejme ze seberovným na Dukle, takže nedokázali sme získať ani tie body s tými ťažkými supermi,
a nezískali jsme ani s těmi seberovnými. Takže těch ukazovatelů jsem vlastně zhrnul všechny aspekty, které tam asi jsem nepodařilo zhrnout všechny aspekty, které tam jsou. Takže co vaše budoucnost byla? Tak uvidíme, samozřejmě nějaké rozhovory jsme mali na tu tému, ale stále bylo o čo hrát. Stále bylo o čo hrát, takže uvidíme, jak v tom nejbližším čase se posuneme samozřejmě dál. Jorinko, je to pro vás jeden z nejtěžších, nejhorších okamžiků trenérské kariéry, to bylo vůbec nejlepší? Tak určitě je, protože jako hráč jsem nikdy nespadl, jako trenér taky ne. Vlastně jako hráč jsem se zachránil dvakrát po samém kole, kde jsme to zvládli. Jako trenér samozřejmě skoro druhé ligy jsme se zachránili, keď jsem začínal jako kariéru. A tady samozřejmě, jako trenér samozřejmě, když tady přijdete do mužstva, tak to analyzujete a víte, kde jsou samozřejmě problémy. Víme, a to jsme samozřejmě věděli, jako, a pak otázka toho je samozřejmě možnosti. To mužstvo akoby probudovat jako, a jedna věc je samozřejmě finanční možnosti, ale druhá jsou i možnosti, které musí dokázat tých hráčů, jsem samozřejmě přinést. Jako, a my jsme samozřejmě, nemůžeme povedat, že jsme se na to vykašlali, nebo že jsme o tom nevěděli, ale samozřejmě každý, asi ťažko můžete plně prísť a povedať, že potřebujeme vyměnit 10 hráčov a přineseme to jsou pod zmluvou a přinesť ďalších hráčov. To znamená, skúsili jsme to s tým. Jo, stojím, to muselo samozřejmě malo nějaký deficit už v tom úvode tej sezóny. Nějak jsme samozřejmě ten podzim ako hovorím, relativně zvládli. Ale příprava samozřejmě se vydarila. Vydarila, kde jsme hrali se bez toho tlaku psychického, ale chceli jsme a i ty obrovské únavy, protože jsme neulevovali, mali jsme samozřejmě plné tréninky, aj ty spolíge, ale chceli jsme ty zápasy vlastně hrát na vítězstvo, aby se to mužstvo učilo jakoby vyhrávat už v té příprave. A sami víte, že jsem vlastně po té dobré příprave řekl, že je důležité, jak to dokážeme psychicky hrát ten fotbal vlastně v zápasu, kde se na něco půjde. Jo, tu pan Koštořík samozřejmě špatně pochopil předtím asi na pozdě, protože hovorí, všechno je založené na výsledkoch u mě. Právě všechno je založené na výsledkoch, toto jsme se nenaučili tady, jo, protože jsou dvě možnosti. Jakým fotbalem se k tomu chcete dospět, to je jedna věc, jako, a to je kombinační fotbal, kde stále kombinujeme, hrame. A po druhé je právě to, že fotbal se hraje jenom na výsledky, protože to je ukazovatel, to i tam je. Jo, a samozřejmě pak se můžeme bavit o fotbale. Bohužel, už jsem to zpětně hovoril, my si nezvládli ty výsledky, které jsme mali zvládnout. Aj po bodě například. Jo. To znamená, Slovácko by mělo o dva méně, my by jsme mali o jeden víc. Dukla by měla o dva méně, my by jsme mali o jeden víc. A tak dále. Jo. Takže to jsou ty věci, které jsou nejdůležitější v tom aspektě. Jo, prezentovat se, jakým fotbalem chcete hrát. Ale to, co jsme se nenaučili, je dokázat tie zápasy samozřejmě vyhrávat alebo doniesť do remizového konca, když to ináč nejde. Ale my jsme ty zápasy nedokázali ani do remizy priniesť, ako a tam je ten ukazovateľ, ktorý bohužiaľ je tady problematický, pretože tie zápasy vám nemôžu chcieť vyhrávať len obráncovia. Tie zápasy musia dávať, vám musí byť vepředu. To znamená, tí ofenzívni hráči dávajú goly. Tí musia mať chuť, poprvé umenie a po druhé musia mať, aby sme nemuseli prosiť hráčov, že majú bežať do 16 celé počasky čas na nich, že majú ísť do 16, skôr by to malo byť opačne, že mám keď čas na nich, aby sa vraceli a nie ešte ich prosiť, aby šli do 16, by bylo nebezpečné, aby sme tam boli 4 a 5 hráči 16, jo, aby sme to zakončili. Takže to sú tie veci, ktoré dlhodobo nás trápi a hovorím, tá tabulka, samozrejme, víme, koľko sme dali golov. Ten najväčší ešte problém, to, čo sa bavil o celom tom ústve, neviem, či tú štatistiku viete, ale my sme nedali ani jeden gól ze standardnej situácii. Jo, to znamená, to je to, čo, že nevieme ani si pomôcť štandardkou, ani to rozloženia tých hráčov. Vlastne my sme z tej štandardky nie nebezpečné. Jo. My keď máme 10 rohov, tak ani zakončíme. Jo, takže to je ten problém, že to, čo ich učím, trefiť bránu, zakončiť a když trefíte bránu, tak vzniká druhá situácia. Bohužel, když pánu netrafíte, tak asi těžko může dvě situace být. Ale hovím, já se z té zodpovědnosti nezrejkám, protože mali jsme asi ještě více tlačit, ještě více proto spravit, aby jsme to mužstvo dokázali nějak prebudovat. Alebo se trefit jináč do těch hráčů. Jo, tady nám samozřejmě Akosta odohral fantastický porok jako, ale dobře přišel Aširu, který se vracel z hostovania. Vnesli jsme hráča Bazio navrch došel Rusek ze Znojma. Jo, takže víme, že jsme samozřejmě mali stále dvoch hráčov alebo dvoch dorostencov v mužstve, ktorí samozřejmě sa mali opět od tých starších hráčov, mali samozřejmě tiež nějaké výkyvy,
ale ta stredná generácia tá samozrejme musí potáhnuť po tomto mužstvu a to nám samozrejme chvíľa. Bude to hodně složitý připravit mužstvo ještě na ten poslední zápas, ve kterém myslím soupeři ještě jde hodně. Tak sami víme, že jsme se snažili do těch zápasoch relativně být jako být přichystaný, a i když se kdyby nezvládli, takže byli jsme přichystaní, tak doufám, že dokážeme i v tom posledním kole být nachystaný. Ono samozřejmě bude problém nachystat mužstvo potom aj dále, to znamená, víme jak složité to je a víme, že druhá liga je hodně náročná a není to samozřejmě jednoduché. Potřebuje má tam hráčov duplom, ktorý umí dávať goly, protože potřebuje každý zápas vyhrávať. Jo, takže ono to není jednoduché, jak poskladat teďka musí to být do ligy nebo do druhé ligy. Tak já si myslím, tak okamžitý, tak si myslím, že ako měl by být jako je otázka, jaká bude filozofia, jako, ale určitě by si Brno malo dát ten cíl, že samozřejmě určitý cestu, jakou chceme jít, jako, alebo chce jít to Brno, jako, samozřejmě, že já stojím za tým, že a dávali jsme tam konečně těch vlastních hráčů mladých, i když byli ještě extrémně mladí. Po druhé, samozřejmě dalo znám hraje na špičke, 17 je šikovná, takže myslím si, že malo by to být jedno z gro, kde by tyto mladí hráči naďalej mali dostávat jakoby šancu v tomto mužstve a pak je důležité, aby ty nosní hráči, ta osa, která tu někdy byla, jo, chtěla vytvořit osu jako, a samozřejmě potřebuje donést golových hráčů. Přišel poslední na zápas, jenom výborně Honza Polák. Souhlasíte, že to jako kdyby víc bral na sebe, mi přišlo, vytvořil hru, běhal? Tak snažil se. Je to zložité, to je právě ta... Každé mužstvo má nějakou výhodu, nevýhodu. My o těch samozřejmě výhodách a nevýhodách víme hodně dobře, nikdy to nesnažíme se zaventilovat ven, protože samozřejmě nech si to na to super přijde sám jako, ale Honza Polák nám samozřejmě výborně hrál do zápasu so Spartou, kde potom zápase, nebo potom ďalšom zápase sa zranil a začali výpadky Honzovi. Vlastně jeden skoro celý týždeň netrénoval, několik zápasů nehrál a tam nám začali samozřejmě problémy v té záložné rade. Po druhé, museli jsme samozřejmě preskupit to, aby jsme mohli být nějak konkurenceschopní, museli jsme být o jednoho halva víc v stadě, takže jsme prešli do toho 4-3-3, jak so Sigmou, tak so Spartou, tak teda poslední dva zápasy. A tím, že Honza mal těch dvou hráčů vedle sebe, jako keby fotbalových, tak dokázali lepšie kombinovat, jako, ale druhá věc je samozřejmě, že ty hráči samozřejmě musí dávat góly, musí chodit nahoru. Jo. Samozřejmě Láďa Krejčí v tom zápase vonku dal ten gól, jo, ale pak samozřejmě zase hrát je trošičku jinak samozřejmě hrá, musíte využít ty výhody potom toho, čo je. Ale tam pak je důležité, aby se dokázali hráči po krajoch presadit a doplnit vlastně týmito hráčmi do 16. Nám to uškodilo po každém, to nejen teraz. Jako, jo. Samozřejmě Honza Špola Polák nám to poškodilo samozřejmě na pase, myslím, že z Mladé Boleslavy, kde už vlastně na Spartě má určité problémy, z Mladé Boleslavy vypadol a nevím, jsme ještě nějaké 3-4-5 zápasů, nemyslel jen jeho, nám vypadlo Katochvíl, vlastně jsme měli v prvom počase vynutené stejně za něho hráča a jasně, jo. Všetky tieto veci, ktoré na vás vplyvajú, je to problém. Tady zvednul asi ještě nějaký jedno, když jsme se nakrátali po zápase na Tomáše Plíka. Čekal jsem možná, že třeba tady v konci tu jeho tvořivost, že využijete, jako jste tam poslal mladýho Vintráka. Opravdu se vám nezapadlo do koncepce, nebo že vlastně skoro nehrál pro vám? Největší posila letní. Nezapadlo. Takže s ním nepočítáte po dále? Tak to uvidíme, co bude jako dál. Hovorím, těžko samozřejmě předbíhat, jak to bude dál, jako, ale samozřejmě musí určité změně, hovorím, či se mnou, beze mne, nebo s kým, jako, alebo se športem, jaditelem, to se musí samozřejmě řešit, ale já vůbec si to uvědomuji, že to bude velmi, velmi těžké. Ani to trénování není až tak těžké, jako jak samozřejmě vytvořit to mužstvo a jak poskladat správné mužstvo. A to samozřejmě není jednoduché, protože každé mužstvo chce hráčov jako a ono samozřejmě není tak jednoduché. Jenom by to šlo rozvinout u toho Pilíka, nezapadal jako přístupem nebo herním? Ne, přístupem vůbec, jako přístup, ale vynikající, ale
Fotbal je samozřejmě dynamická věc, fotbal je, dneska se to znovu potvrdilo, a když jsme hrali kombinačně dobré, ale chybí nám samozřejmě rychlost, jak lokomočná hráčů, tak nám chybí rychlost řešení v tom středě pola, hrali jsme tam pomalý, protože to bylo furt zavřené, jo, to znamená pracovat rychlost s balonem, hrát, jo. A pak můžete hrát. Pilda samozřejmě, Honza Polák pomalý, Kratochvíl pomalý, Krejčí pomalý, Pilík pomalý, Rusek pomalý, Zikl pomalý. Jo, teďka hrají pomalý, hrají na 5, na 6, na 7 dotyku. Jo. To znamená, Pilík samozřejmě výborný přístup, všechno. Jako, ale to, aby mi hrál hráč na 10 dotyku, pak to takto hrát je doplný a tak to se hraje. Takže člověk přijde do mužstva a teďka máte mužstvo, buď máte dobré bojovné mužstvo, povědě, máme bojovné mužstvo, moc nevíme hrát jako, ale jsme víme hrát na hrot, hrát nám to sklopně, my budeme dorážat, získáme něco, dáme centre, dorazíme. Nebo jste potom kombinačně silní, nebo máte něco z toho, my jsme ve všem jako keby podprůměrem. My nesme, samozřejmě kombinačně se snažíme hrát, dali jsme tam řád, snažíme bránit jako, ale jsme v tom, že nesme ani nějak zvlášť bojovní, aby nám krajní hráči dokázali skrozovat jako jíst, jako nesme zvlášť rychlí. Jo, takže samozřejmě chceme jít s fotbalem, kombinačným fotbalem bez toho to nejde, snažili jsme se nějak ušit to na míru, jo, ale potřebujete, keď Tomovi Ruskovi dáte balony nahoru, tak vám ten balon samozřejmě musí za dané braně uhrát, nemůže z 10 balonů stát 9. Jo. Ale může, ale pak musí dát goly. Jo, pak musíme nabíhat do prostoru a dostávat balony do prostoru a hrát to do prostoru. Ale když nenabíhat do prostoru, nechce hrát za dámy bráně, ale to nic proti Tondovi, Tondo je mladý hráč právě, jo, je to celkom jiný fotbal je, jak byl zvyknutý a o tom to samozřejmě je, takže samozřejmě já to vím přesně, že jsme mali problémy, potřebovali jsme zakryt, potřebovali jsme využít nějaké svoje výhody, neventilovat to ven ani vám, ani tak, protože člověk to nechává tam. Jo, ale se nám to nepodařilo skupit tak, jako aby jsme byli úspěšní v tom, co jsme chtěli být.